Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris a z našeho nového DLC Necroids. Stalo se toho hodně za ty 3 hodiny streamu a my se na to teďka podíváme, protože to je fakt hodně a jsou to zásadní věci, co se udály v naší galaxii, ale hlavně u našich krásných soranských nekromágů, kteří se připojili do galaktické komunity. Takže tady zasedáme v galaktickém senátu, jsou tady nějaký rezoluce, hlasujeme pro, proti, nebo spíš takhle, tady se jenom určuje pořadí rezolucí, jak se o nich bude hlasovat. Další senát bude za 342 dní se sejde a budeme hlasovat pravděpodobně o téhle pangalaktické recyklační iniciativě, která by měla snížit diplomatickou tíhu, tedy takový tyhle bodíky, který pak používáme k hlasování, o 20%, také by měla snížit spotřebu spotřebního zboží o minus 5% v rámci populací a prodlouží to odstraňování blokovaných políček na planetách. Tohle mě úplně netrápí, naopak mě to trošku vyhovuje, protože to sníží tu tíhu diplomatickou o 20% a vzhledem tomu, že my jsme tady předposlední, tak a ekonomiku máme velmi slabou, 138, jednu snad úplně z nejslabších. No, nejsme předposlední, to je třetí od konce, čtvrtý od konce. Tyhle mají strašně silnou, tyhle ty první tři frakce mají strašně silnou ekonomiku, nejenom ekonomiku, ale i flotilu, ty mají 200 flotilů mimochodem, 200 sílů. Já mám sílu 60, takže úplně super. Je potřeba taky brát v potaz, že dva protivníci jsou jakoby pokročilí, jak jsme s tím začínali, že jo, tu hru, takže měli trošku náskok a výhodu, ale to nic nemění na tom, že hold komandér obtížnost není úplně nejjednodušší, takže aspoň pro mě teda, takže to je jedna věc. Druhá věc je, jsme ve válce, i když jsme slabí, i když jsme jedni na posledních příčkách tady ve všem v podstatě, jak v ekonomii, tak v síle flotily, tak v technologiích, prostě ve všem, tak jsem vyhlásil válku janarský interplanetární hegemonii našim sousedům zde, se kterými máme tady dvě společné soustavy. A to taky díky tomu, že jednak jsem si chtěl zaválčit, aby to nebyla úplně nuda, zvlášť když jsme fanatiční militaristi, tak potřebujeme taky trošku válčit. Za prvý, za druhý, oni jsou docela silní, ale jsou asi nejslabší z těch všech okolích tady. A za třetí, hydarská hegemonie se s náma, nebo má s náma dobrý vztahy. My jsme spřátelští, máme velmi dobrý vztahy, máme spoustu smluv spolu. Máme migrační, obchodní dohody, máme komerční, máme výzkumný, máme defenzní pakt, takže my jsme prostě největší kámoši tady. A oni s nima válčili před náma, takže jsem si říkal, že by je mohli trochu oslabit a jejich válka skončila v podstatě patem, nebo vítězstvím hydařanů, ale žádný územní zisky neměli. Ani nevím, jestli jim zničili nějakou flotilu výrazně nebo něco, to ne. Naopak my teďka ve válce začínáme zabírat poměrně dost území, hlavně naše nároky, které jsme si vytvořili před válkou, jsou poměrně odvážný. Tady všechny tyhle ty soustavy jsme si nárokovali. Já jsem původně chtěl vzít jenom tohle, jednu tuhle soustavu, a pak si říkám, no tak jo, tak dáme toho víc. Tak jsme zabrali tady všechno. Mimochodem všechno to, co se stalo, můžete sledovat ještě na Twitchi. twitch.tv/doktorz_, nebo případně to vyjde i na druhém YouTube kanále. Odkazy najdete všechno pod videem, v popisku. Takže my jsme tohle všechno naklejmovali, zatím proběhlo několik soubojů, několik velmi těsných soubojů, respektive těsných, vyrovnaných soubojů, ale zatím jsme zešli ze všeho vítězně. Problém je, že oni tady formují novou flotilu, no to je slabý. Tady mají 900 flotilu, my tady máme, co to je, nějakých téměř 2500 flotila.
No, 2400 flotila. To jsou dvě flotily teda, Charlie, Violet a Christian, admirálové, tady mají svoje flotily War Dogs, respektive Soranská centrální flotila. A my plujeme zpátky sem, my jsme dobili Dirmius, který je docela důležitý, my ho máme, myslím, že taky naklejmovaný. Ano, ten je docela důležitý, protože jakmile zabereme Dirmius a všechny tyhle ty tři soustavy, tak rozpůlíme tu janarskou, to janarský území ve dví a to bude docela sranda, protože třeba hydařani pak budou moct zautočit na tohle a obsadit si všechno tohleto. Každopádně, co je důležité, je, že jsme obsadili dvě planety. Jedna je na Eskalionu, zde. Tady jsme podnikli výsadek našich armád, který vedl Kristiánek, generál Démon, a na Jánu, což je její hlavní planeta, tam se chystá náš výsadek, který by měl, nebo tam už je, už tam byl, nebo tam je právě teď. On je tam právě teď probíhají tuhé boje na planetě. Oni mají arktický světy, nebo ledový světy. Co je tady? Jsou skorumpovaný? Ten guvernér je skorumpovaný, ok. To nevím, proč byste tam chtěli dávat skorumpovaného guvernéra, který má plus 25 kriminalitu, když oni mají 0 z nějakého důvodu. A jenom kvůli tomu, že má experience gain 25%, to se mi přijde úplně jako nevýhodný. No každopádně, útočíme naše divize jastunských otroků, podporovány soranskými divizemi. Tady probíhají těžké boje na planetě, to dobijeme. Problém je, že já potřebuji se stáhnout s touhle flotilou sem, to budeme provádět teďka pomalu. Stahujeme se, že já jsem si říkal, že bychom mohli zautočit ještě na tuhle máju soustava. Jenže oni tam mají 600-kovou základnu, 400 flotila. Ne, to jsou transportní lodi, tak nic. Tady mají flotilu asi nějakých, co to je, 100, 350 řekněme. Oh, ta jejich flotila mi se mrskla sem na G. OK. Koho tam pošleme? Kdo má 1400? Charlie Violet by tam mohl zajet, ale jeho flotila je relativně podsuchaná. Ale mohl by je zničit. A nechce se mi upřímně dělit flotily, ale musíme. A já půjdu zabrat, já jsem chtěl zabrat, plán byl takovej, že zabereme Karanis, Kardot a ukončíme válku, dáme status quo. Tím pádem, a samozřejmě jakmile dobijeme Janus, tu planetu. Tím pádem bychom zabrali, a na Dirmiu tam mi nezáleží na tom, jestli ho zaberu zpátky nebo ho budu mít já, to mi je jednou přímě. Každopádně tyhle dvě soustavy bychom si vzali. Dirmius mimochodem by bylo dobrý vlastnit, pač 20 minerálů tam je, to by bylo fajn, ale ne, nelpím na tom, upřímně, nelpím na tom. Nějak mě to netrápí. Jak probíhá ten... dobili jsme jejich planetu Ján hlavní, výborně. Generál Demon Master úspěšně podnikl pozemní výsadek a... jo, taky se budu muset věnovat trošku ekonomické situaci, na tom jsme velmi špatně. Z nějakého důvodu mám strašně nízkou fleet power, naval capacity, měl jsem 30 něco a najednou zničilo 34 nebo 36 dokonce a během chvilky to kleslo o 10, nevím z jakého důvodu, nepřišli jsme na tom na streamu. Výzkum, output a UV laser, že bychom dali. Nebo harvesting, nedáme UV laser, zbraně. Já tady zkoumám naval capacity plus 30, ale to je až 58 měsíců. Stronghold, no. Oh, to je tady 1300 flotila. Ne, potřebuji obě ty flotily dát sem. Kam jede, kam pluje? Okej, já nemůžu rozdělovat flotily. Ne, vraťte se sem. A vy zůstaňte tady. Nepřesouvejte se, výborně. Ano, já vím, spaceport, to jsme ztratili, to se nedá nic dělat. Jenže oni tady nemůžou nikam jít, protože tady máme stanici o síle 1600, to nedobijou. Tady máme flotily a navíc 1200. To by taky teoreticky nedobili, hlavně se tam budou bát jít. A my jediné, co uděláme, je generála Démona pošleme zpátky tady k Eskalionu.
nebo ho, ne, necháme ho tady takhle k Eskalionu a tahle ta flotila nejspíš popluje sem na Janus, aby se pokusili dobít zpátky svoji hlavní planetu. Oni tam skočej, protože tady není naše flotila. Jo, proto já tam neskáču teďka s obouma flotilama hnedka, protože jakmile by je tam zaznamenali, tak oni by tam neskočili už. Ten počítač to neudělá. Ale pokud tam nejsou v té soustavě, tak on tam skočí. A jakmile tam skočí, já tam skočím se svýma a porazíme ho. Na základě toho budeme moc pokračovat na Karanis. A já teďka upřímně nevím, jestli když dáme status quo, jestli přijdu o Gaie. To si nejsem jistý. No, on by ho měl mít naklejmovaný, abych o něj přišel, ale on ho nemá naklejmovaný. On nedělal žádný klejmy, žádný požadavky na území. Tak, flotila jich skáče na Janus. Ta jejich druhá flotila skočila zpátky. My se připravíme ke skoku na Janus. Tak. Jo, ty... Tady vědec si ho musí skočit zpátky. Jsme tady chtěli zkoumat trosky, ale to se nedá nic dělat. Oh shit, Vlur. OK, co to je? Vlur seeks, Vlur finds, oh no. Extrémně silná podprostorová entita nějakého druhu byla, nebo jsme se s ní setkali v systému Mantal. Nezdá se být i nepřátelská a možná ani není si vědoma konvenčních lodí, ale její čistá nebo její prostá přítomnost na Mantalu způsobuje masivní podprostorové problémy v celém systému. Tyhle ty problémy jsou lokalizovány kolem té samotné entity. A měly by zmizet, jakmile opustí systém. Zatímco neodpovídá na nějaká volání, ta entita neustále vydává komplexní vzorec tachyonových pulzů, které se zdají být nějakou formou jazyka. Jestliže náš překladový software je správný, nebo pracuje správně, tak ta entita říká neustále dokola Vlur hledá, Vlur nachází. OK. Shit, a kde to je? Oh, to je tohle, 33,500 síla, to síla až srandu. Oh no! To je nějaká energetická... A kde to je? Je to tady! Oh, tak to mě úplně ale u zadku. Mě netrápí. Letíme? Letíme. Výborně, tak. Teď jediné, co by mě mohlo trošku potrápit, je kdyby ta jeho flotila, ta... osmistovková nebo devítistovka, nebo co to bylo, zkusila ten Eskalion. On by měl odolat, ale nevím, jestli by skutečně odolal. Ty stanice jsou taky všelijaký, co se síly týče. Tak. Já potřebuji, ale... aby Christian vedl útok, protože Charlieho flotila je trošku víc pocuchaná. Tak. A stanice je taky součástí souboje, výborně, to jsem potřeboval. Jenom trošku teda aspoň nějaký raketový systémy odpalujou zbraně. Jsme přišli o 3 korvety. Christian přišel o 3 korvety, to nevadí, aspoň je budeme moct případně do budoucna nahradit destroyerem, ale stejně máme tu naší naval capacity velmi špatnou. Jo, výborně, oni přišli o 2 korvety destroyera jednoho. Tak, tím pádem se stáhly ty jejich flotily, já můžu poslat zpátky toho... vyzkoumej ty projekty,
Kristián s tou svou menší flotilou pojede sem. Charlie by se mohl opravit tady na Janusu. A za chvilku bychom mohli... Ah, shit. Kam pluje? Oh, on pluje na... k nám? Dobrá, no, Charlie, nemáš čas na opravování, mi líto. A se možná vyprdnu na tyhle systémy asi. Oni jako nejsou zas tak úžasný, jako co se surovin týče. Asi se na ně vyprdneme. Možná dáme status quo rovnou. No. Asi dáme status quo rovnou. Dobrá, se míří jeho další flotila. Ne, to je zase rozbitý tohle, to jim nefunguje už kolik let. Bug stejný. Jo. My dobije ten dim, tenhle, ten Dirmius, tuhle soustavu. A tu bych si teda nakonec chtěl nechat, 20 minerálů je 20 minerálů, co si budeme povídat. Když dáme teďka status quo, já nevím, jestli přijdu o tohle soustavu. Jako teoreticky by mi to asi až za stolik nevadilo, kdybych o ní přišel. Možná trochu jo. Status quo. Protože já tady nevidím... Jo, tady není vidět... tady není vidět... to je skvělý, že tady je napsáno, že dostanu ještě jeden další. Ale není vidět, jestli já dostanu, on dostane, co se stane. Ale myslím, že bych, by on neměl dostat nic, když to nemá naklejmováno. No nic, pošleme nabídku. Akceptují. Jo, je to moje. By to musel mít naklejmováno. Já si nikdy nejsem jistý upřímně u těch mírových jednání tady. V těch paradoxovkách. Dobrá. Mír uzavřen. To je skvělý. Na 10 let máme klid. Myslím, že 10 let. 10 let by měl trvat mír. Sprol se nám teda zvětšil naprosto nechutně. To je... Blech. Otřes. Ale jo, máme obrovský, máme x nových systémů, 4 nových systémy, 2 nové planety, což je docela, což bude docela zajímavý. Tak, prvé, Fatis, ekonomická situace na Fatisu, nová budova, 2 nezaměstnaný dělníci, já potřebuju spotřební zboží. Já nevím, jestli ty administrativní, no, ty rozhodně teďka stavit úplně nemůžu, protože... Protože... spotřebovávají právě to spotřební zboží. Nic, dáme spotřební zboží. Děkuju. Tak. Tohle je ještě naše původní planeta. Tady dáme co? Tady jsem dal ty administrativní kanceláře, ale nevím, jestli mi to nějak extrémně pomohlo. Přímě asi ne. Já potřebuji zvednout tu naval capacity. Ale nemám tu alloy foundries ani. 30 plus do alloyze, to je docela fajn, to není dost tak blbý. Bychom mohli... Ne, potřebuji spotřební zboží, protože spotřební zboží využívají jak ty, ty administrative office, tak tyhle ty monumenty na Unity. I když Unity asi na to se zaměřovat nebudu. Teďka. Dáme tohle znova. Tak, na Andaku. Na Andaku spíš upgradeu tohle, z toho to bude lepší. Dobrá, na Absahja. Tam máme 2. Oh, mě zmizely 2 populace tady. Jak to? Japato! Mě zmizely 2 populace. No, je zbouraný. Jo, proto mám spotřební zboží do minusu, protože mi to zbouralo tu...
fabriku na to, je hnus. Okay. No takže díky tomu mám dva nezaměstnaný specialisty, který nemám jak zaměstnat, protože ty pracují jenom v budovách tady, chtěl z těch tady pracují dělníci, takže to jsem pěkně váj. OK. Takže to je smůla na Trimitrimi, to je nová planeta. Nová planeta, já pravděpodobně sežeru tu původní populaci, takže se koukneme do species. Jako správný nekroid, tady máme avabiány, janarty a janary. Ah. Oh, pop growth 10%, ty se množí jak kobylky, tyjo. Happiness 10, wow, serviles, co to je? Shuttle slavery, shuttle undesirables. Jo, a avabiáni, ty jsou ještě původní, to jsou ještě z jiný planety. To jsme za... Oh, chudáci. To jsme... zabrali nějaký ten svět. OK. Dobrá. Takže tyhle ty joudy... já bych je mohl držet jako otroky možná, co? Shuttle slavery. Že když je sežeru, tak ty mý soraní, protože když já je sežeru, tak se z nich stanou soraní. A soraní nemají rádi arktický světy, takže to bude problém. Shuttle slaver. Resource from jobs plus 10% a minus 30% happiness, což je špatný. Nemůžou pracovat jako specialisti, že jo? Jo, to je taky blbý. Domestic servants, that are not holding knowledgeable. Be employed as servants, increase your amenities, they cannot perform rural specialist jobs. Jo, jo, no, ty taky nemůžou pracovat jako specialisti. Livestock. Můžeme mít jako dobytek. Uvidíme. Kolik je tady populace? Tady je taková docela zajímavá směska populační. Problém je, že tady budou specialisti docela blbě zaměstnaný. Jak to můžeme udělat? Culture workers jsou specialisti, co? Jop. A kdo tam pracuje jako culture worker? Já nevidím, kdo tam pracuje zrovna. Vidím? Nevidím, co? Nope. Soran, jo, tady vidím. Celkově jenom, ale... Máme tady nějaký sorany. Dobrá, tak hele, já to nechám asi, uvidíme, jak se to vyvrbí. Dvakrát Alois, tohle vědecký administrativní kancly, 13 nezaměstnaných janařanů. Jo, protože oni je vyhodili z těch specialistů. Shit. Všechny tyhle ty budovy jsou pro specialisty. Já bych je mohl přeměňovat na sorany pomocí toho nekrofitu, ale... Jak říkám, tam je špatná habitability. Oni pak budou mít nízkou spokojenost. A to není dobrý. Přemýšlím, jestli tady není jako nějaká pracovní pozice, která nevyžaduje klerkové. Genová klinika a ten medical worker, to taky. Tady budeme potřebovat luxury residences určitě. Hele, změníme precinct. Ten tady asi necháme, ale jednu Alloy Foundries. Já vím, že to je taková prasárna trošku, ale... Já chci na Commercial Zones. To je obrovská kriminalita tady. Jesus. OK. A... Ono už to není v žádném sektoru, tak vytvoříme nový sektor a přiřadíme tam novýho guvernéra. Máme něco Slave Pop Resource Output. To je výborný, hele, Building Cost, Planetary Build Speed, ale dáme Slaver. Bude tady otrokář místní. A
myslím, že ještě Fatis nemáme v sektoru, tak mu taky vytvoříme sektor nějaký. Když už jsme u toho, proč ne, a tomu dáme tenhle building cost, jo, to bude dobrý. Takže máme dva nový guvernéry, to je ideální a... Jo, teďka, opravit flotily, nope, ty zůstaň tady. Nope, ty zůstaň tady. Máme nový stanice. Jen tento naval capacity je velmi špatný. Senát. Se hlasuje v Senátu o ty pangalaktický recyklační iniciativě. Spousta lidí se zdržuje hlasování, ale nikdo není vyloženě proti. Já budu hlasovat pro asi. Mně to tak nějak jedno. Tak, tohle je opravený situační log. Jo, to mi prosím, počkej, co já zkoumám? Já zkoumám tu naval capacity, tak to chci zkoumat co nejrychleji. 57 tisíců. Dobře, tady mám ještě nějaký nevyzkoumaný mimozemšťany, tak jsem mi chtěl... Máme tady spousta těch, spousta trosek. Tak jsem mi chtěl doskoumat, ale... To teďka dělat nebudeme. Tady máme vědátora, Infer se nudí, tak by mohl jet zkoumat sem. Dirmius, tady rozhodně by to... OK, super. Tady by to rozhodně chtělo vybudovat tu stanici vesmírnou. Takže, skupina velkých predátorů, kteří jsou doma na raně 8A, byli nedávno odhaleni... nebo bylo odhaleno, že si udělali hnízdo nebo pelech nebo prostě místo k bytí v ruinách, které odhalujeme, které odkrýváme. Naštěstí zvířata hibernovala a nebyla vyrušena našimi archeology. Jo, a projekt dál pokračuje. OK, tak to bylo úžasný. Ty seš... Jo, ty zkoumáš dál. Dobrý. Tady máme tohle. No, já bych tady potřeboval tohle. No, tady všechny ty základny potřebuju. Kurňa, tady by se hodila spíš základna, než tady na té Astindě. Uvidíme, jak tohle dlouho vydrží, protože, jak říkám, Hidary mají k tomu přístup. Hidary k tomu mají přístup a můžou to dobít. Tady, ovšem na Kornagi je... ne Kornagi, tady. Tianavek, na Tianavek jsou Tianky. A je jich tady docela jako dost. A jakože hodně. Takže to nevím, to já asi nebudu chtít. Osobně. Co se děje na Janu Station? Unconnected Starbase, this Starbase is not connected to... Jo, bychom tam potřebovali postavit... Počkej, Trade Hub je tam postavený. Jo, my bychom potřebovali postavit... Jak to tady vypadá? To je... Někde ještě jiný, jinde, tady bychom potřebovali postavit ten, že jo. Trade Hub. Myslím, že. Jestli to takhle funguje. Jo. A Crew Quarters tady rozhodně být nemusí, to je naprosto zbytečná záležitost tady. Přestavíme pár modulů, že počítač to staví divně. Tady by to chtělo... Přemýšlím, jestli Anchorage anebo Shipyard, ale pravděpodobně tady dáme... Anchorage. A Disruption Field, tady dáme, tady necháme Shipyard, tady dáme... Crew Quarters, tady se hoděj. Tady většinou budu mít tady zadokovaný lodě třeba na Janusu. Tak, to jsme odzkoumali. Tři nový jsme přeměnili populace, jastunský na soranský. Výbordelně, tady potřebujeme dvě populace, aby mi to zase fungovalo. Minus 27 spotřební zboží, děláš si ze mě srandu? What the f... Okay. Jak fungují ty planety dobitý? Já upřímně v posledních letech, kdykoliv jsem hrál Stellaris, tak jsem nikdy si nenechával původní obyvatelstvo, takže moc nevím, jak jakoby funguje, když dobijete
když to dobijete a je tam cizí populace. Protože já to nikdy... Já cizí populaci vždycky vyhladil. to mě zajímá. A, plus jedna, dobrý už. To byla nějaká jenom... Ipka. Tak, pojďme tady stavět nějaký minerály, klidně. Tady máme nezaměstnaný, ale máme tu volný pracovní místa, ale to jsou specialisti a ty specialisti to tam nemůžou dělat, ty otroci. Tyhle cti. Dřív, jak byl jiný to UI těch planet, tak tam bylo vidět ty populace a oni měli značky, že jo, jestli jsou otroci nebo co jsou zač. Teďka to tady v tom přehledu té planety není nikde moc jako vidět. Nevidíte nikde jako, kteří z nich jsou otroci. To bylo daný jako favorite job, to úplně nemusíme dávat jako favorite job, upřímně. Tak, máme dalších 5 nezaměstnaných a 63 kriminalita na hlavní planetě. Oni mi tady trošku dělají kriminalitu. Že bychom sežrali pár janařanů. Jenom trošku janařanů bychom sežrali. Co? Můžu si vybrat někoho jiného? Hele, já budu množit tyhle ty janarty, ty mají happiness 10%, těm nebude tolik vadit, že jsou otroci. A worker resources mají plus 5%, to je taky dobrý. Ty, hesukaři jsou úplně k ničemu. Ty janařani, ty mají sice pop growth speed velký, ale... Taky na prd. Tak co děláme species, co dáme janařanům? Jsou otroci, můžeme jim dát dobytek, oni nebudou spokojení pak vůbec, nebo je sežereme? Co bychom je sežrali úplně? Janařany. A je sežeru úplně, uvidíme co to udělá. A ono mi to necháme to chvilku být, uvidíme co udělá ta kriminalita, jsme ještě neuplynulo moc času, jsem zvědavý právě na tu kriminalitu, co udělá. Já když je sežeru, tak přijdu o spoustu tady pracovních míst. To je problém pak. Tady jsou ty dva specialisti, to tady musíme nechat zatím. Dobrá, takže tady něco děláme, co to je tohle z toho? Přesně jak jsem předpokládal, očekával, hydařani vyhlásili válku janařanům. Super, takže teoreticky oni si budou chtít zabrat tuhle část. Jako oni teoreticky můžou si zabírat i tohle, protože jsou tady taky propojený s ním, ale tohle je takový jako, to dává smysl, že jo. Já zase naopak budu chtít co nejrychleji tohle to tady nějak zabrat. Minimálně sem, tady jsme objevili totiž planety dvě, které jsou pro nás relativně vhodné. Jedna hodně vhodná, druhá trošku jako víc, tady je další taková 55. Myslím, že jsou to malé planety relativně, ale hodí se je nám. Jenže to sprawl je teďka tak tragický, že je smůla. Jakmile na povrchu ty rany 8a bylo jasné, že civilizace zde vzkvétala až do posledních několika století, nebo před, no, do posledních několika století. Náhle nějaká katastrofická událost zasáhla celý svět. Zřejmě nějaký souboj mezi tady národy místními vedl ke smrtící výměně zbraní, hromadného ničení. Ovšem divné je, že zatímco povrch byl celá zničen, vyhlazen a mrtvý je, obloha je živá a střídá se tam
neustále nějaký to, co to je, Aurora Borealis je ta, ježišmarek, jak se to jmenuje. Je to na severu, v Norsku, v Arktidě. Polární záře, tak. Okej. Okay. Dobrá. Odhalujeme dále planety, takže to Hydařany tam bojují. Jaký máme vztah s Hydařanama? Plus 201, hele. My jako absolutně nejhorší vztah máme tady s Janařanama. Jinak ostatní jsou relativně furt Azanty. Mimochodem Azanty jsou naši další jako potenciální nepřátelé, ať jsou tady. A na to bacha. Azanty nejsou jako příliš silní. Takhle jako. Oni jsou mírumilovní obchodníci, je to megakorporace. Ovšem oni vytvořili strašně rychle federaci. To mě tak pak napadlo, že jet strašně rychle na federaci nemusí být úplně jako blbý. No, může to být zajímavý. A jsou tam celkem 3 národy v té federaci, takže to už je jako... A oni mají obrovskou přesilu, co se flotily týče. Na jenom 2 planety a 58 populací my máme 7 planet a 165 populací. My máme snad nejvíc populací ze všech asi tady. 165. Oh! Jo, ale Pitok jsou, to je Fallen Empire mimochodem, to jsme objevili, to se nepočítá. OK. A to jsou stroje, dobrý, stroje. To je v podstatě jako podvádět. 172, OK, Hydařani, no. A ty jsou naši spojenci. Hydařani jsou asi jedni z nejsilnějších v celé galaxii. A naštěstí jsou naši spojenci, takže to je dobře. A tělenci jsou dost silní a taky jsou naši sousedí, takže máme samý sousedy silní vedle sebe. Je to krásný, no. Budeme muset se tady trošku zase ještě... tohle zkoumáme? Tohle zkoumáme. Mimochodem, nudí se někdo? Nějaký vědec? Ano, tenhle se nudí. Vědče, pojď zkoumat tady trosky. Ty zkoumáš, výborně. Tady ten vědec se taky nudí. No to se nudí, protože tady není co dělat. Hele, a to je level 2, to já nevím, jestli dá sedmičkovou anomálii. Já bych potřeboval tady zabrat ty soustavy, ale to je tolik sprawlu, že jako to nedávám. Každopádně můžeme začít velkou výstavbu stanic. Vezmeme lodě tady. No, velkou výstavbu, ono to už není moc stavět, že jo, zase na druhou stranu. Když si to tak vezmu. No, asi ani úplně ne. Takže dobrá, OK, to by šlo. Válku jsme teda dokončili vítězně i proti silnějšímu nepříteli. Transportní flotily, tady generál Demon má svoji armádu pozemní, flotily jsou opraveny a připraveny opět k boji. Kristiánova i Charlieho flotila, to má se skládat z 11 destroyerů jedné korvety. Tady ta se skládá z jednoho destroyeru a 11 korvet, takový se navzájem doplňují ty. Já, 31 máme naval capacity, výborně. Já bych potřeboval tady postavit základnu, jenže mám poslední volné místo pro Starbase. Ovšem, já můžu přes, že, ale pak to je zase postihy nějaký. A já budu potřebovat ještě tady zřejmě brzo postavit tu základnu. A tak si říkám, že tam možná pošlu asi to. Pošlu to, než to postavím, než tam dojede, tak to radši postavím tady konstrukční loď. A zabereme ještě Bikul, protože 2.6 to je docela solidní, co se surovin týče. Postavíme tady základnu. A aby to bylo takový nárazníkový pásmo. Uvidíme zase na streamu. V sobotu. V sobotu bude další pokračování na streamu. A budeme dál se asi pravděpodobně ekonomicky rozvíjet hlavně a trošku diplomaticky tady se snažit vybruslit nějak, neznepřátelit si hnedka všechny naraz a jo, zvládnout tu situaci na těch dobitých planetách, 2 nové planety, to jde, to není špatný výsledek první války,
rozhodně lepší, než to bývalo kdysi. Uvidíme, jak tady bude kriminalita, jestli bude stoupat, klesat, nebo co se s tím bude dít. Tady žádná kriminalita není, to je super. Jak, proč tady není kriminalita? Z nějakého důvodu tady není kriminalita. Jako máme tady Enforcera a tady... Tady není Enforcer. OK, to je možná tím. Co když dáme takhle? To kleslo. To kleslo hnedka, nebo? Počkej, schválně. Boom. Pryč. Zůstane tam ta populace? Asi tam zůstane už. OK, jak to necháme takhle, to je fajn. Dobrý, tak to by šlo. Cool. To je všechno. Mějte se krásně. Já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát like nebo napište komentář dolů pod video a já se budu těšit zase na příště. Tak čau.